Vítejte, přátelé, proti proudu, proti proudaři, nepodvolení. Jsem rád, že se opět setkáváme u našeho pořadu nepodvolení v protiproudu. Je s námi skvělý host dnes, je to pan Petr Mach. Vítám vás. Dobrý den, děkuji za pozvání do protiproudu. Já jsem stejně tak rád, že jste rád, protože my jsme radši, když jsou lidi tady rádi, než když nejsou. Ale my máme spoustu otázek, které chceme s vámi probrat, takže pojďme na to. Vy jste, Petře, dneska, jste erudovaný ekonom, ale vy jste dneska také překvapil politickou scénu tím, že jste se najednou ocitl v SPD, kde jste se stal dokonce lídrem kandidátky do Evropského parlamentu, vlastně nejen SPD. Je to koalice SPD a Trikolory. Tak my to tady vždycky tak jako fedrujeme, abych tak řekl česky, že to spojování je strašně důležitá věc na té naší straně barikády. Ale řekněte mi, to hlavní a základní téma, o němž bych asi dneska chtěl, abychom začali, je prostě to, co se objevilo v novoročním projevu pana prezidenta Pavla, kdy najednou vystartoval s tím, že bychom měli přijmout euro. Od té chvíle se toho okamžitě ujala všechna korporátní média a to téma znovu a znovu duní. Řekněte mi, jak to na vás působí, co se to vlastně děje, proč? Mně to připadalo jako taková nějaká koordinovaná akce, protože ještě necelý měsíc předtím to byl ministr pro evropské záležitosti této Fialovy vlády, pan Dvořák, který to téma protlačil na vládu. Vláda o tom jeho slovy intenzivně jednala, tedy o přidružení České republiky do systému ERM2, to znamená do toho systému fixních kurzů, po kterém obvykle po dvou letech pak následuje zrušení národní měny a zavedení eura. A já jsem si už několik let myslel, že to téma eura je prostě politicky mrtvé u nás, že politici tak nějak akceptovali, že to většina veřejnosti nechce. A najednou tady vidím takový soustředěný, koordinovaný tlak, tak je potřeba najednou zbystřit a pokud jsme si mysleli, že už nemusíme argumentovat proti euru, tak zdá se, že opět musíme. No a čím si myslíte, že ten tlak vzniknul? Co se to stalo? Tak jedno možné vysvětlení je, že si koaliční partneři nebo někteří euronačenci ve vládě myslejí, že jim pomůže voličsky u jejich voličů tady to téma tlačit, anebo horší varianta, že jsme k tomu tlačeni ze zahraničí, to znamená z Evropské unie, a že si našli pana Dvořáka, že si našli prezidenta Pavla, aby najednou nesmyslně toto téma vytahovali a začali tlačit. A tak ten ministr Dvořák na mě působí, jak kdyby to jeho ministerstvo pro evropské záležitosti, kterému bylo svěřeno, bral jako nějakou vlastně propagační agenturu záležitostí EU a ne jako naši agenturu, která má hájit naše zájmy vůči EU. No ono to, já myslím, že teď jste se dotkl tématu, o kterém bych také rád, kdybychom se pak ještě bavili, totiž že máme u nás a dokonce i v tom Evropském parlamentu řadu pak lidí, kteří odcházejí odtud jakoby hájit naše zájmy, ale ve skutečnosti, jakmile tam vstoupí, stávají se jako někteří i velvyslanci, spíš velvyslanci toho molocha bruselského vůči nám. Ale pojďme zpátky k euru. Vy jste člověk, který, myslím, jeden z nejvíc erudovaných lidí, kteří se soustavně věnují tomu, proč nepřijmout tu společnou evropskou měnu. Řekněte nám, jaké jsou hlavní argumenty podle vás? Tak ten, já bych, nevím, jestli to teď řeknu úplně v tom pořadí, každý divák možná bude mít trošku jiné pořadí, ale jedna věc je, že mít měnu, to znamená mít možnost provádět svoji měnovou politiku, je
obrovský kus veřejné vládní moci. A my, kdybychom se vzdali koruny, zrušili ji, tak by se tady ten jeden velký kus vládní moci nad občany odevzdal někam do Frankfurtu nad Mohanem nebo do Bruselu. Neměli bychom pod kontrolou naši měnu, ale to s tím souvisí, že bychom neměli pod kontrolou kurz měny k zahraničí, že bychom neměli pod kontrolou úrokové míry. Prostě měnová politika vedle rozpočtové politiky vlády jsou dvě mocné části veřejné moci nad lidmi a vzdá se jí jen tak, nic za to nedostat, mně připadá prostě bláznivé a nebezpečné. No a na druhém místě bych řekl ten hlavní ekonomický argument. To, jakou máme měnu, s kým ji sdílíme, dopadá přímo a nepřímo na ekonomiku země, na občany, na firmy. A můžeme to říct na takovém možná docela dobrém ilustrativním příkladu. Představte si, že budeme ještě příští rok a za 5 let a v roce 2035 členskou zemí Evropské unie a že Evropská unie zrealizuje ten zákaz výroby spalovacích motorů. Což speciálně pro Českou republiku, která je průmyslově ekonomicky soustředěna na výrobu aut, by znamenalo samozřejmě velký útlum exportu. Velký útlum exportu. Když máme naši vlastní měnu, tak útlum exportu se zcela přirozeně na měnovém trhu projeví tak, že koruna oslabí. Ale když budeme sdílet naši měnu s dalšími 500 miliony lidí, tak ono se bude něco jiného hodit zase v jiném koutu eurozóny, něco jiného ve Francii, něco v Řecku, něco v Německu. A zaprvé by naše měna vůbec nemohla změnit svoji hodnotu vůči euru, když bychom měli euro, nemohla by měnit svoji hodnotu vůči dolaru. A proč říkám, že je to důležité? Protože pokud se dostaneme vinou EU, vlastní vinou nebo vinou nějakých přírodních okolností do ekonomických problémů, tak to, že ta měna oslabí, je zároveň zárodek léčby. Protože sice nebude moci náš automobilový průmysl exportovat auta se spalovacími motory, ale tím, že by ta koruna znehodnotila, tak by jiní exportující jiných věcí najednou měli vyšší šance díky tomu, že by euro nestálo 25, stálo by třeba 26, 27. Je to prostě prorůstový impuls. Pokud bychom ale byli v euru, tak by se nám stalo to, co se dělo v Řecku v roce 2009. Oni se dostali do problému, ale už neměli drachmu. To znamená, hodnota řecké měny se nemohla přizpůsobit té ekonomické situaci, takže nemohlo být najednou Řecko levnější pro české, německé turisty. Prostě bylo pořád stejně drahé, i když bylo v obřích problémech a vlastně nemělo šanci se z toho vybabrat. To znamená, pokud někdo je členem nějaké širší měnové oblasti, tak mu hrozí, že bude trvale zakopán v nějakém zaostávání. A mimochodem, on to byl v roce 1993 jeden z důležitých důvodů, aby se Slovensko měnově osamostatnilo od Československa. Protože na Slovensku tehdy se omezila zbrojní výroba, byl tam pokles produkce. Teď se díváme zpátky do vlastně roku, do počátku 90. let minulého století. A ta koruna československá byla relativně silná, protože začal růst turismus, ale zejména do Prahy a Slovensko nemělo šanci, aby reagovalo na ten pokles své produkce a exportu oslabením měny, protože nemělo svoji měnu, ano. Sdílelo jednu měnu. A nedává to prostě ekonomický smysl, abychom sdíleli měnu s někým, kdo má trošku jiný ekonomický vývoj. Je to prostě naprosto zbytečný hazard a je většinou jenom otázkou času, jestli se nějaký druh ekonomického problému vynoří za rok, za 5 let, za 10 let, ale vždycky se vynoří. Takže mít vlastní měnu je ochrana před tím, abychom byli tou společnou měnou dušeni v našich vlastních problémech. Já myslím, že vy jste udělal exkurs historický, kterému rozumím a je případný, ale já mám za to, že bychom si vlastně vůbec měli připomenout, jak historicky přistupovali které země k tomu euru, v jakém kurzu například, protože pokud se nepletu, tak ten kurz byl nastaven nesmírně výhodně pro Německo, a zdaleka ne tak výhodně například pro Itálii nebo pro to Řecko. Můžete vysvětlit našim divákům, co to je vlastně nastavování toho kurzu, když se přechází k tomu euru, co se to vlastně děje? No tak nastaví se jeden kurz, ve kterém se všechno přepočítá.
ceny a mzdy, to znamená první sekundu po tom přepočtu by vlastně po přepočtu mělo být pro všechny lidi všechno stejné, ceny po přepočtu stejné, platy po přepočtu stejné. Ale za normálních okolností kurz je rovnovážný v jednu sekundu a druhou sekundu už to může být jinak. To znamená, ten kurz, pokud se nějak nastaví, i kdyby se nastavil přesně tak, jak odpovídá tržnímu kurzu dnes, jo, kdybychom se podívali, jaký je dneska na kurzovním lístku kurz koruny s eurem, a teď to zavedli v tomhle kurzu, tak možná to bude dnešku odpovídající kurz, ale už to nemusí být zítřku odpovídající kurz. Takže ten efekt je velmi podobný tomu, co možná bude pro představu mnoha lidí bližší. Je to něco, jako když máte fixní kurz, tak možná ho zafixujete a možná to bude kurz, který odpovídá realitě a nebudou tady žádné tlaky na to, aby se měna hroutila, aby byla vysoká inflace nebo aby centrální banka rozprodávala devizové rezervy. Ale ono může být za měsíc, za rok všechno jinak. A to, co bylo nastavené jako v jeden moment třeba možná rozumný kurz, tak už nemusí za rok odpovídat. Zažilo to mnoho zemí světa, že najednou se potýkali s tím, že měli fixně stanovený kurz, který ale už neodpovídal realitě. A to se pak děje buď jedna nepříjemná věc nebo druhá, tak možná si někdo vzpomene zpátky na rok 2000 nebo na počátek 90. let, kdy jsme měli fixní kurz, ale ten možná odpovídal v jeden moment, ale pak převládala poptávka po koruně na devizovém trhu a centrální banka na to reagovala tím, že kumulovala devizové rezervy, intervenovala, ale odrazem toho byla, že tiskla peníze. Pak se ale trendy otočily najednou v roce 96-97 a centrální banka, aby udržela ten kurz, který v té době už byl nesmyslný, tak devizové rezervy začala rozprodávat, aby nesmyslně udržela kurz, který byl někdy kdysi dávno stanoven. A když rozprodává devizové rezervy, tak ona vlastně stavuje oběživo z ekonomiky. A to má obvykle drastické důvody, důsledky. Ekonomika poklesla, padá vláda a tak dále, lidé přicházejí o reálné příjmy, ekonomika klesá, nezaměstnanost roste. To jsou takové obvyklé projevy tohoto typu intervencí centrální banky. A když nějaká země má euro, tak to neznamená, že ona má automaticky inflaci na úrovni průměru eurozóny. Viděli jsme Estonsko, které mělo v tom minulém roce inflaci dokonce ještě vyšší než my, a to je v euru. Protože když někam peníze, které jsou natisknuté někde ve Frankfurtu nad Mohanem, proudí v důsledku toho, že ta země třeba exportuje nebo něco dělá a není to srovnáno měnovým kurzem, no tak ty lidi zažívají inflaci, anebo jiní zase zažívají deflaci. Prostě to nemají vůbec pod kontrolou. Ovlivňuje to životy lidí a je to nebezpečné. Já myslím, že bychom ještě v této, řekněme, exkurzi do té teorie toho, se měli dotknout toho, co je to optimální měnová zóna. Vlastně to známe pořádně ze Spojených států v takovém měřítku, kdy se Spojené státy vlastně, které chtěly mít na celém území všech těch států dolar, kdy se staly tou optimální měnovou zónou, čili zónou, v níž všude platí ten dolar jakoby stejně. Ono, když ekonom a kanadsko-italský Robert Mandel napsal svůj vědecký článek, ve kterém vlastně odstartoval ten pojem optimální měnová zóna, tak on si byl vědomý toho, že když někde na nějakém větším území platí jedna měna, tak se samozřejmě může stát, že peníze proudí z jednoho koutu toho území do druhého, a to znamená, že můžou způsobovat odlišné míry inflace v jednotlivých koutech. A tím pádem zase v jiných koutech, kde peněz ubývá, to může způsobovat propad výroby, propad průmyslu. To je jako jasný, to se může dít, to ta ekonomická teorie jasně říká, ale Mandel přišel s tím, že pakliže ta země, i přestože se tady to děje, nebude mít rostoucí míry inflace v některých koutech, protože ty lidé, co přijdou o práci, se můžou volně přesunout do nějakých jiných koutů té měnové oblasti, kde zase práci najdou, tak pak to označí pojmem optimální měnová oblast. A optimální měnová oblast teda je taková, když máte v jednom koutě měnové oblasti nějaké potíže, tak tam nezaměstnanost nevznikne, protože se ty lidi přesunou jinam. Tak bych řekl, Česká republika je docela optimální měnovou zónou, protože pokud by někdo, řekněme, na Ostravsku přišel o práci, tak víceméně, i když se mu nebude chtít, tak má možnost přestěhovat se třeba do jižních Čech za prací, když to řeknu, protože nejsou tady žádné právní bariéry,
Je tady stejný právní systém jako na severní Moravě, mluví se tady skoro stejným jazykem, takže můžeme říct, že Česká republika je víceméně optimální. Je nevázelná. Evropská unie určitě není. Sice legálně může člověk si najít práci, aniž by musel stát, žádat nějaké úřady o povolení. Takže můžeme říct Řekům, OK, tak vy jste přišli o práci v důsledku měnové krize, že máte euro, tak si jděte najít novou práci do Finska. Tak právě tomu nic nebrání, ale ono se tam mluví úplně jiným jazykem. A jazyk je strašně důležitý faktor, když někdo hledá práci. No a můžeme se samozřejmě přijít o to, jestli ty lidi můžou nebo nemůžou, ale když se máme na výsledek, tak vidíme obrovsky odlišné míry nezaměstnanosti, což je důkaz, že asi se nemůžou ty lidi úplně volně pohybovat, že tam spousta bariér existuje a ta společná měna, když není optimální oblastí, tak způsobuje to, že prostě v některých regionech tu vysokou míru nezaměstnanosti a to zaostávání, že to tam prostě zabetonovává, že to tam udržuje. Já, pokud se nepletu, tak vlastně Spojené státy se staly optimální měnovou zónou asi až po 150 letech, nebo? Tak určitě tomu tak to, že se tam mluví stejným jazykem, je důležitý faktor. A to, že vznikl automobil a letecká doprava, to je další důležitý faktor, protože samozřejmě přestěhovat se z Kentucky na Floridu je asi možný, ale dokud neexistuje nějaký kloudný způsob dopravy, tak by vám to bylo na nic. Takže USA měly samozřejmě ten předpoklad v tom, že se tam mluvilo jedním jazykem, že se sjednotili, to znamená, byl tam jednotný právní systém, ale je to rozlehlá země, takže až rozvoj automobilismu a letecké dopravy udělali z USA tu skutečnou optimální měnovou zónu. Já nechci, abychom se pohybovali moc jen v té teorii, ale myslím si, že je strašně důležité, aby lidi pochopili, že to není jakési chtění jenom někoho, kdo si oškliví Evropskou unii, jako třeba já, ale že to má velmi racionální důvody nevstupovat do té společné měny. Ostatně víme, že jsou země jako dnes už mimo EU, Velká Británie, ale třeba i Švédsko a další, které prostě to euro nepřijali a prosperují. Hodně se hovoří o tom, nebo dávají někteří propagátoři, propagandisté spíš bych řekl, eura, za příklad Slovensko, že se tam přece Slovensko přijalo euro a nic se strašného nestalo. Jak to vy vidíte, Slovensko a euro? Tak on to nikdo nemůže říct, jak by se Slovensko vyvíjelo bez eura, zejména v covidu, kdyby euro nemělo, kdyby měli svoji měnu, ta by nějak mohla svým kurzem reagovat, kde by byly. Tak to jsou vždycky jenom spekulace a hypotézy. A to, že neprošlo Slovensko v důsledku eura nějakým průšvem, to nikdo netvrdí, že den po zavedení eura nebo rok nebo dva roky po zavedení eura ta země prostě celá jako skolabuje. Ale ten problém nastává, když přijde něco, co ekonomové nazývají asymetrický šok, problém, který se dotkne jenom jedné části té eurozóny, což se přesně stalo v Řecku. Ten impuls byl tehdy americká finanční krize na nemovitostním a dluhopisovém trhu. Byla to klasická finanční krize, ale protože akcie nebo dluhopisy těch některých krachujících amerických společností v té době vlastnily i různé evropské penzijní investiční fondy, tak pokles svého bohatství zaznamenali lidé všude možně po světě a když zaznamenali ve svých portfoliích pokles bohatství, tak omezili nějaké nákupy nových ledniček, nových a tak dále a ekonomika se dostává do útlumu. A na Řecko to dopadlo ve chvíli, kdy už to byla jakási poslední kapka a v ten moment, kdy Řecko nemá svoji měnu, tak to nebylo schopné zvládat. V Řecku se k tomu přidal problém jejich předlužení, který v zemi, která má vlastní měnu, nemusí vést k bankrotu, může vést k větší inflaci, když si pomůže centrální banka tím, že nakoupí vládní dluhopisy, ale říká se, že centrální banka je pro stát, ekonomové to nazývají věřitel poslední instance. Když vládě nechce nikdo jiný půjčit, tak mají centrální banku, která jim půjčí. Jestli to je jako ošklivé nebo geniální, to je prostě druhá věc. Samozřejmě, když to centrální banka udělá, tak to způsobí inflaci, když centrální banka natiskne peníze.
ale je to ta možnost. A možná lepší nějaká míra inflace, než totální bankrot a diktát zvarat, co mají dělat, co nemají dělat. No a Řecko, když je v eurozóně, tak už nemá tu svoji národní banku, toho svého věřitele, poslední instance, takže je to prostě dostalo do problému. A příště to může být zase někdo jiný z nějakého úplně jiného důvodu. A mít svoji měnu je prostě důležitý atribut svrchovanosti, suverenity. A kdo svoji měnu nemá, no tak už tu suverenitu nemá. Ano, já... A je zranitelný, je strašně zranitelný a akorát nevíme, kdy to přijde. Hodně se diskutuje také to, že vlastně vstupem do té eurozóny bychom ručili za dluhy té eurozóny, které jsme nezpůsobili. Jak to vlastně s těmi dluhy tam vypadá? Tak když krachovalo Řecko a pak se přidávaly další jižní státy, tak Evropská unie to nejprve tak různě pytlíkovala, zakládala všelijaké ad hoc akce, jak jim půjčit, jak ručit za jejich dluhy. Částečně do toho zatáhli i Mezinárodní měnový fond a skrze něj i nás. A potom postupně Evropská unie dospěla k tomu, že vytvoří zcela novou instituci, kterou nazvali ESM, Evropský mechanismus stability. Museli k tomu změnit zakládající smlouvu o fungování EU, protože ta zakázovala úvěrování krachujících států. Takže Merkelová tehdy prosadila změnu smlouvy. No a domluvili se, že každý, kdo se stane členem eurozóny, tak se má stát i členem tady toho ESM. A tím pádem ručit za dluhy. Takže v momentě, kdybychom šli do eurozóny, tak bychom byli povinni platit na základní kapitál tady toho SM a ručit za další dluhopisy, které tady ten SM emituje, a to ve výši asi celkově 350 miliard korun. Takže opět, my bychom nějaký peníze tam museli poslat ze státního rozpočtu hned na splátku kapitálu toho SM, několik desítek miliard korun. No a další bychom byli vyzváni platit v momentě, kdyby se nějaký znova, nějaký Řecko nebo někdo jiný dostal do problému, tak oni by na nás vytáhli, hele, teď vstupem jste tady vstupem do eurozóny jste vstoupili do SM a tam je ve zakládající listině napsáno, že ručíte za dluhopisy, které ten SM vydává. To znamená, ta praxe je taková, že SM půjčí krachujícímu státu, ale on ty peníze sám nemá, jenom z těch příspěvků od členských států a ani to nestačí, takže se mu dalo právo vydávat dluhopisy. Ale kdo by si koupil dluhopisy instituce, která bude mít jako majetek jenom pohledávky za Řeckem a spol? Takže oni museli vymyslet, že členské státy budou ručit. To znamená, v momentě, kdy Řecko nebo někdo takový nesplatí svoje závazky tomu SM, tak SM by nebyl schopný zaplatit závazky vůči těm, si koupil jeho dluhopisy, ale v ten moment se ti, kdo si koupili jeho dluhopisy, obrátí na toho ručitele, to znamená na Českou republiku a další členy eurozóny. To znamená, to ručení je závazek. Je to závazek a je to důležité zopakovat, že vstup do eura není jenom zrušení koruny a placení jinými papírky, ale je to přijetí závazku asi 350 miliard korun. My jsme přesto, ale myslím, že ještě za Babišovy vlády se také zavázali, že ještě budeme ručit za nějaké hrůzy. Co to bylo? Tak teď nevím přesně, co máte na mysli. Já myslím, že prostě ještě tady byl jeden závazek, že i když nejsme v eurozóně, tak tam byl nějaký mechanismus pro případ hroucení se někoho, že stejně musíme platit. Není to tak? Tak dokud nejsme v eurozóně a dokud nejsme v SM, tak nás nemůžou tlačit k tomu, abychom ručili za dluhopisy, který SM vydá. My jsme byli dotlačeni k tomu, abychom ručili třeba za půjčky Mezinárodního měnového fondu, který v té době, a to je zpátky rok 2012-13. Takže na nás taky nějaké ručení spadlo, ale je to objemově nesrovnatelné s tím, co by nás čekalo, kdybychom padli do eurozóny a do toho SM. Já bych chtěl asi říci, že existuje mnoho různých důvodů pro, proti, ale myslím, že ten základní a hlavní, jak já ho vnímám, nejsem ekonom, naštěstí, protože kdybych byl, asi bych cítil tu hrůzu daleko intenzivněji. Ten hlavní argument je prostě ta ztráta zbytků suverenity naší země. Je to
důležitá věc, vlastně ta suverenita? Já to považuji za takový základní atribut, základní kámen vůbec pro naši národní existenci. Když nebudeme mít žádnou suverenitu, když nebudeme mít suverenitu, tak jsme takovým krajem, takovou pobočkou, takovým okresem Bruselu a nemůžeme pak už náš osud vlastně ovlivnit, jenom pak zase nějakou revolucí a osamostatněním. Tak mnoho států vzniká osamostatněním, Československo vzniklo osamostatněním, od Rakouska, Uherska, USA vznikly osamostatněním, od Velké Británie a tak dále. Ale je to složitý proces a vzdát se suverenity znamená vzdát se té schopnosti ovlivňovat svůj vlastní osud. A život každodenní. A každodenní život. Takže my jsme se samozřejmě vstupem do EU předali jsme jako spoustu pravomocí a EU dneska za nás rozhoduje i tak strašně vážné věci, jako jestli se tady smějí vyrábět a prodávat auta na spalovací motory nebo ne. To EU ovlivňuje, že platíme tak drahé ceny za elektřinu, protože vymyslel systém povolenek. A to ani neprocházelo naším parlamentem. Nebyla žádná debata vážná, kde by někdo říkal, já navrhuji systém emisních povolenek, a kdyby někdo jiný mohl říkat, ale ne, to by zdražilo elektřinu a tak dále. Vůbec taková debata neproběhla. Prostě je to vymyšleno někde v Bruselu a na nás to padá. A takovýhle systém toho, že platíme do Bruselu příspěvky a že Brusel všelijakými dotacemi pokřivuje trh, vlastně všude, kde to vidíme, tak vidíme, že už dominantně naše životy v té veřejné sféře ovlivňují víc rozhodnutí Bruselu než rozhodnutí našeho parlamentu. A to je důkaz toho, že jsme ztratili kontrolu nad vlastním osudem. A samozřejmě, že my máme právo, máme legální právo z té Evropské unie vystoupit. Víte co, Petře, to už je téma, které bych opravdu rád trošku probral v té druhé části našeho rozhovoru. Tak pojďme na to. Nemusel jsem aspoň dělat žádný oslý můstek. Prostě vy jste do toho rovnou vlezl, ale já to začnu jinudy přesto. Vy jste přece strávil v tom, těch bruselských palácích nebo v těch štrasburských poměrně hodně času. Vy jste založil stranu svobodných a skrze ní jste se dostal do europarlamentu. Sám ale říkáte, já vás beru jako jednoho z hlavních znalců té problematiky, že by bylo správné, abychom Brusel, abychom Evropskou unii opustili a opět nabyli samostatnosti. Jak se to slučuje s tím, že jste byl europoslancem a teď možná pravděpodobně znovu se do toho Bruselu vrátíte? Tak to je obranná reakce, protože lidé našich názorů jsou tam, kde se rozhoduje, což je v Bruselu, zastoupením buď vůbec, nebo málo. A když tam nebudou zastoupeny tady ty naše názory, no tak budeme s hrůzou pozorovat, co všechno na nás z toho Bruselu padá. Tak i za Rakouska-Uherska mnozí odpůrci rakousko-uherské vlády zasedali na tom říšském sněmu ve Vídni, protože je to možnost, jak něco ovlivnit. A to je jako kdyby někdo byl odpůrcem něčeho, co schvaluje náš parlament a naše vláda a kvůli tomu nechtěl volit. Prostě když to je instituce, když je to orgán, který má právo rozhodovat o nás, něco na nás uvalovat, něco nám nařizovat, tak prostě máme právo se bránit a jsme v demokracii, kde dokud tedy nevyčerpáme jiné možnosti, tak ta nejlepší obrana je právě zastoupením a hlasováním proti těm věcem. A já mám velikou ambici spolu s dalšími odpůrci toho současného směřování a jejich hodně a jejich přibývající množství. Tak například SPD je ve frakci, ve skupině, kde je Francouzská národní fronta, kde je Německá alternativa pro Německo, kde je Nizozemská strana pro svobodu, Herta Wilderse a další strany. Oni všechny posilují a oni zatím byli vždycky tak jako obcházeni
a ignorováni, ale oni mají šanci teď a my spolu s nimi nabít na síle a skutečně tou cestou hlasování některé věci naprosto zvrátit. A já si kladu velkou ambici tady tím způsobem zvrátit ten Green Deal. To je to zdražování elektřiny, zakazování aut. Takže pokud my najdeme na jednu většinu proti tady těm rozkazům, příkazům, zákazům, tak máme šanci tady tu podle mě šílenou energetickou politiku totálně jako odvolat, odpískat, zrušit. To je samozřejmě ambice úžasná a je trošku, neklaďme si malé cíle, se říká v politice. Je to samozřejmě velmi asi ještě vzdálený horizont toho, ale kéž by se to stalo. Nicméně, ty volby do Evropského parlamentu se u nás nazývají volbami druhého řádu. Naše strana barikády, když už jsem to slovo jednou použil, to znamená, řekněme, ta většina, která by chtěla zachování naší suverenity a zachování rozhodování o svých věcech tady doma v našem parlamentu, když už máme teda tu demokracii, tak většina, tak valná část lidí k těmto volbám nechodila v minulosti. Zdá se mi, a vy určitě mě to potvrdíte, že ty letošní volby jsou zcela výjimečné, že vlastně poprvé se něco děje v Evropě takového, vy jste to teď právě naznačil, že je šance, aby se do parlamentu toho štrasbursko-bruselského dostala větší skupina reprezentantů zájmů lidí, kteří dosud mlčeli. Jak vy vidíte důležitost těchto voleb, jako ve smyslu i tom vnitřním našem výsečku? Tak já bych řekl, že ti občané, co tam třeba nešli hlasovat, tak měli pravdu a ukázalo se, že to, že nešli, tak neovlivnilo ten trend, že pořád na nás Brusel uvolil nový a nový směrnice, takže oni si možná racionálně řekli, proč bych vůbec se namáhal jít k volební urně. A je jasný, že to, koho zvolíme do našeho národního parlamentu, je důležitější, protože kdybychom třeba byli bývali zvolili takový politiky, že bychom měli takovýho premiéra, který by poslal na jednání rady takovýho ministra, který by byl proti zákazu spalovacích motorů, tak neprojde třeba zákaz spalovacích motorů. Nebo migrační pakt a tak dále. To znamená, je samozřejmě neskonale důležitější, kdo je v našem parlamentu a kdo je naším premiérem, ale teď je tady to přelomový, že opravdu se ta skladba Evropského parlamentu má šanci otočit a může ta naše euroskeptická skupina být nejsilnější skupinou. Sice ostatní se můžou proti ní dál chtít pospojovat jako vždycky, ale naše euroskeptická skupina není jedinou skupinou odpůrců toho stávajícího trendu. Jsou tam další, je tam maďarský Fidesz, je tam polská Práva a spravedlnost, které jsou v jiných frakcích nebo mimo frakce. A spolu s nimi věřím, že je tady obří šance se spojit a ty klíčové věci, jako je migrační pakt, jako je právě Green Deal, tak naprosto zvrátit. Takže to by se mně líbilo, kdyby naše frakce jako byla nejsilnější a domluvila se s těmi ostatními, tak bychom klidně Fidesu nebo Straně práva a spravedlnost třeba přenechali post eurokomisaře a řekli bychom, my to podpoříme, vy budete mít někdo jako Orbán nebo jeho člověk, nebo někdo jako Kaczyński nebo jeho člověk, nebo Wilders nebo jeho člověk, nebo někdo z AFD, tak by byl eurokomisařem. My bychom řekli, my vás podpoříme, my podpoříme takovouhle komisi, když nám slíbí, že jedna z prvních věcí, kterou udělá, bude návrh na zrušení nařízení o zákazu spalovacích motorů, o emisních povolenkách. A teď bych mohl vyjmenovat strašně dlouhou řadu škodlivých věcí. Takže najednou je tady šance, že ty volby nebudou bezvýznamné, že ty volby můžou udělat totální zvrat, pokud jde o Evropskou unii. Tak dovedeme si představit, jak by se asi protáhly obličeje těch eurolidí, když by najednou někdo z těch lidí, který se jmenoval, měli šanci
vést Evropskou unii a dát úplnou zpátečku ve všech těchto věcech. Takže využijeme toho práva, tak jako každý z nás má nějaký majetek, pár peněz, možná auto, možná chalupu, ale všichni máme volební právo, tak ho můžeme využít. Řekněte mi, čím se stává to, že takové ty strany jako ANO, jako třeba Lidovci, tam vyšlou své lidi a oni se na místě změní se z nich, stanou se z nich bruselský lid a už hlasují proti našim zájmům. Je to nějak uloženo ve zdech toho parlamentu, nebo je to nějaká korupce, nebo je co je na tím? Tak já si myslím, že lidi, jako teď řeknu namátkou, je za ANO, že tam byli prostě Labajová, Charanzová nebo za Lidovce Zdechovský, oni tam šli už jako euro uvěřit v podstatě. To by ne, to, podle mě to nebylo tak, že by to byli rozumní lidi a tam se z nich stali. Tak naopak, pak máme příklady, že někdo jako Farage tam šel jako euroskeptik, euroskeptikem zůstal. Takže co stejný Le Penová. Takže nemyslím si, že by ty zdi byly nějaký nakažlivý, ale my pozorujeme tu nakažlivost u premiéru. Jo? Všichni jsme pozorovali premiéra Topolánka, který v době pro mě byla schválení Lisabonské smlouvy impulzem pro to založit svoji vlastní stranu v tom roce 2009. A jak to je možné, že lidi jako Topolánek říkali, návrh euroústavy, on řekl shit, jo? Řekl anglický sprostý slovo, a potom najednou jako hrdě poklepával na nějaký památný kámen, kde byl vyrytý jeho podpis pod takzvanou Lisabonskou smlouvou, což byla přejmenovaná ta euroústava. Takže to často pozrieme u premiéru, že se nám jeví, jako, že chtějí hájit naše zájmy, no a pak najednou pozorujeme, že úplně otočili. A nevíme, to si někdy teda toho Mirka Topolánka pozvěte a zeptejte se ho na to, proč to udělali, jestli mu za to něco slíbili, nebo prostě já to pořád nevím. Zaprvé by sem Mirek Topolánek nepřišel, protože je příliš zainteresován v tom hlavním proudu, má svoje biznesové věci, a za druhé by nám na tohle neodpověděl. Já jsem byl součástí té situace tehdy, byl Václav Klaus prezidentem a vím, jak jsme bojovali proti Lisabonské smlouvě a jeho vlastní strana, kterou založil Václav Klaus, ho podrazila v Topolánkově vedení a odmávali v parlamentě tu Lisabonskou smlouvu a vlastně pořád jeli proti Klausovi tehdy. Nakonec to rozhodl Ústavní soud, že, který klidně konstatoval, že není protiústavní, když se vzdáme své suverenity. Ale nebudeme opět rekriminovat. Já jsem chtěl, abychom v tomhle pořadu se věnovali silně tématu odchodu, možného odchodu České republiky z Evropské unie. To, co někomu připadá téměř nemožné, někdo říká, mám z toho strach, co by se stalo, když jsme malí, Británie byla veliká, má za sebou Commonwealth a tak dále. Chtěl jsem tohle to probrat, ale myslím, že by byla chyba, kdybychom to teď zjednodušili na prvočinitele. Já bych vás moc poprosil, pokud bychom si to před kamerami mohli klidně i slíbit, abychom se k tomu tématu vystoupení, případnému vystoupení České republiky z Evropské unie věnovali v nějakém speciálním našem dalším rozhovoru, protože myslím si, že to je téma, o němž panuje spousta váchorek, spousta lží, spousta nedorozumění, a je potřeba, se domnívám, trošku přiblížit tuto problematiku, že je vlastně velmi realistická. Aspoň spektru diváků, kteří sledují Proti proud. Přijmete tohle pozvání? Já s tím souhlasím, že kdybychom to teď tady odbyli jednou větou, tak je to škoda, takže to vaše pozvání rád přijímám. Tak jsem před lety napsal knížku, jak vystoupit z EU a souhlasím s tím, co tady naznačujete, že
Samozřejmě, že to je možný, tak jako může existovat mimo EU, teď řeknu, může existovat Norsko, může existovat, teď, jsou to malé země, jsou to velké země, jsou to bohaté země, jsou to chudé země, není to tak, že jenom Velká Británie, nebo že bohatý Švýcarsko, ano. Ale prostě malé země, velké země, bohaté země, chudé země, protože o tom to není. My jsme taky byli před EU a budeme i po ní a můžeme být vedle ní, takže samozřejmě, že to je možnost. Je to legitimní možnost a když bude většina politické reprezentace u nás to chtít, no tak se to stane. A až se to stane, tak zase odpovědností občanů bude, abychom s tou naší znovu nabitou svrchovaností naložili co nejlíp. Takže těším se na takovou diskuzi. Bezvadný. Petře, čas se tedy toho dnešního rozhovoru neplnil. Děkuji vám, že jste mezi nás přišel a budu se těšit, že se potkáme u tohoto pro mě zcela klíčového tématu. Tak jo, já moc děkuji. Nashledanou. Já vám také děkuji, vážení a milí. Beru to jako slib, že Petr Mach k tomu tématu fatálnímu a naprosto základnímu mezi nás opět přijde a budeme si, rozebereme to téma opravdu tak, co by to znamenalo ekonomicky, co by to znamenalo politicky, co by to znamenalo například bezpečnostně. Těch rovin, co by to znamenalo jednoho, ale myslím, že tady už Petr Mach naznačil, že ta možnost je zcela reálná. Takže sněme dál svůj suverenistický sen, vážení a milí přátelé, a budeme věřit, že se to podaří, pokud budou stále víc platit slova písně Poskovce a Vericha v naší znělce. Když na svůj dom miliony, všichni proti větru, proti proudu podstoupíme o sta kilometrů.